Dobrý den, paruche není ve vašem přijímači. S vysílání teďka ovládáme my. Tady levý si zipan. A tady Dark. A tady Dark. Oje. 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 OK, takže vítejte zpátky u Hostilu, který hrozně dlouho nebyl. Nebyl. Jo. Jsem tu s Dorkem. A budeme pokračovat. Asi půjdeme na ten dungeon, co jsme minule jsme dali s druhým první jedničku a dvojku, ale ten, co jsme předminule respektive nedali, což je ten jungle dungeon. Oh fuck. Tak pojď, follow my lead. Jasně, budu následovat tvoje olovo. The fuck? No lead je olovo. Taky. No taky no. Tak follow my steel. Jasně. Ocel mám radši. Mám rád ocel. Ty za fuk, man, jak takže jsi tak naspeedovaný? Who knows? A je, tak to fakt nevím. Jo, aha, síla zvyku, pardon. Co? Mě CB modpack a mám tam sprint, takže sprintuju se shiftem. A takže nejsem tak rychlejší, nejsem rychlej 1,5 původní rychlosti, ale 2. Ok, takže tam je creeper, jdeš první. Jasně, baby. Tak se ukáž. No vůbec, tyjo, tam se říká hladký zneškodnění. Si řekl, že mám zneškodit, tak jsem ho prostě odbouch, no. První, no. A tam je kostrou, jdu na kostrou na hrdy jedním třetím creeperem. Já jdu na creepu. Kostrou mě mrtvej. A tady, co je tady? Mě to hrozně zajímá, co je tady. Pojď sem, kámo! No, pojď sem, já ti jednu šlehnu. Je knihovna nebo blok? Okay. Ten blok, a ten blok já chci. Tak prej, ne. Ten blok já moc chci. Už nevím proč, jste... tak zvuku. Tak, tak a mám ten blok. Jaký blok? Mám blok, mám 17 dřeva. Jo. Jo, počkej. Ale mě říct do něj sekám, viď? Máme dva sulfury. Yeah. Co je? Yeah. No jo, ale to ještě není ten dungeon. Ale už se mi to začíná líbit. Jako ono je to tady pěkný, o to žádná, jo, ale je to teda pěkný nářez. Prčit slevy dělej. Já tady dodělám cestu, aby se snovu vidíš to, ty vole. Já už jsem se nudil. Já se radši nadám helmu, moje modrá helma. Sice fajn, ale asi nebude tak ochranářská jako ta železná. Pokud mě můj osud a kalhoty nemýlí, tak jsem se trochu ztratil, protože zombie za tebou! Creeper přede mnou, krejně před zombíkem. Dobrý. Další creeper. Jo, dobrý. Ale už je to v pohodě, ne? Když jsme byli v tom pavoučím zasraným. Pozor na ty skeletony, pozor na ty skeletony, pozor na ty... Dobrý, ten uhoří. Když tak mě střelí do prdele, no. Bože. Já bych si celkem rád vrátit. Náš jídlo? Nemám. Takhle, mám maso ze zomba. Díky, tak mi ho dej, prosím, aby se mi celkem šiklo. Já mám máš. A zájem, kdo může, ty asi přežiješ díl, tak tady máš. Co? Oje. Na to se mi nepomůže, potřebujeme víc mas ze zomba. Co to být zombů? Hele, tamhle něco je. Jo, to je začátek toho dungeonu. A já už mám dvě srdíčka, tyjo, to šlo rychle. Já tam vlezu. Ty vole! Jenom odevřu, tak už těsně nade mnou letí šíp. Jo, dobrý, proč ne, viď? Enderman. Nepřizpůsobí spoluobčan, zombík. Pojď sem. Mně se to tu nelíbí. Au. Já potřebuji toho zombíka. Tak kde je ten problém, kámo? Au, jaký problém? No, že tady jste to nedali, tak v čem byl problém? Počkej, au. Vidíš, tohle to bude začátek. I'm dying! To je ten problém. Tak jako já jsem sem vlez s tím, asi s 1,5 srdíčkem, viď? Ježišmarja, opravdu. Černá věc, která krade bloky, noči, ty rasisto. A teď umřu a už to úplně vidím. Dobrý, ještě žiju. Už nežiju. Má kurva. Já bych potřeboval něco na regeneraci. A dost, já bych potřeboval, mám nějaký pouštny, myslím, či někde. To si vezmu. Aha, tak. Těsně vedle. Vezmu si nějaký meč dole. A půjdu zpátky pro své věci. Tak jo, pojď sem, svině. Pojď, kde seš? Musíme jít v týmu, jsme týmově. Já tady vyvraždím začátek.
OK, tak fajn, tak já už jsem k tobě sprintuju. Jinak jste určitě postřehli, že jsme začali dělat novou věc, jmenuje se to Návrat neklidu. Děláme to s Dárkem a s Ty vole! Kurva fix! Ty vole, kurva fix, to je naprosto přiměřená reakce na to, co jsem právě řekl. A... Ale ne, s tím nemá žádnou slavovej slast, já padám! Uf. Žiju, dobrý, půlka srdíčka. No a co jsem chtěl to říct, je, že zatím to vypadá, že se vám to líbí a jestli se vám bude líbit třetí díl, tak to asi budeme točit dál, ale Kler protože je to hodně nějaký práce. Mikex. Nemám, později jsem u tebe. A protože je to What hodně the práce, fuck? Tak to budeme dělat jenom jakože, pokud pak budeme vidět, že o to máte zájem a teďka po mně šot nějaký parchant a já musím zabít, ty jsi mi zabil Dárka, ty parchant, to je dobrý, už mrtvý, pozdravím. Ne, nezabil, je to kick, já nevím proč. Já jsem tě stejně pomstil. Tak jo, díky. The fuck? Je, tady je velká díra. Au! Kde já to Ty parchante, co jsem ti udělal? Jsem já dobře? Jo, jsem dobře. No, dobrý. Kus Pak nemám být rasista. Cože? Pak nemám být rasista. Parchant. Hop, a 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 jsem prdeli, nedobrý, a hop, a hop, a hop, a hop. Já to dokážu. Au, kurva, co to bylo? A já ne. Skeleton, ne, další skeleton, ne. A ty jsi hajzl. Ty bílý, ah! Ježiš, tady jich je, musíme jít spolu, Dárku, tohle by nešlo, musíš mi čekat. Já na tebe čekám. No ale, na místě, kam se já nedostanu. Ano. Máš pickaxe? Nemám nic. Aha. Pruser. Ty vole. Ty vole. A dost. Tak, Chybol. Naserte si všichni. Nasar si, tak dobrý, vůňčtu. Kde jsi, kde je vchod? Au. Se tě ptám, kde je vchod, já mám u vchodu všechny své věci. Vchod je tady. Au! U kterého vchodu, do dungeonu nebo? No, do dungeonu. Separatník. Viděl jsem tebe. Jo. Tady mám něco teda. Výborně. A já bych ještě rád získal... Co si jsem ztratil na tom stromě. Jo, a vidím, že tam ještě je. Ne, to. Výborně. Výbordelně. Fuck you, you mean guy. I don't like you. Tak. You don't like to ow? Aha, jenom kaktus. I'm gonna kill this bastard. He's unkillable. Wait, I know tak jo, kam se tady máme dostat? Typu nahoru, co? Měl jsem to creeper, jak letěl dolů. Jo. Půl ode mě to byl Dárek. Ty parka... Aaaaaah! Ne. Špatně, všechno je špatně. Ty ve Dárku, pojď sem, já mám hrozně moc věcí, který nechci ztratit. Kde seš? No u toho velkýho sloupu divnýho. Já, už setkáme se všichni na stromě. Jsi umřel? Ne, jsem spadnul. Počkej, oni se mi období zdraví, tak dobrý. Já lezu zpátky nahoru v tom případě. Tam počkej, doufám, že tam vydržíš. Jo, dobrý, on se ve mnou zdraví, já se počkám. Tak já jdu to, já to jdu prozkoumat. Tak, já se k tobě nějak jakože připojím, jestli se mi to povede. Má plno spavnerů, který si vidím tady aktivoval. Jo. Tam se to jinak nedalo. Jahu! Zase! Zatracený skeletoni! Šups. Dobrý. Aha, jasně. Jasně, bro. Jo, vidím, tady už je. Jakože jádro dungeonu. Ne? Co tady? Máš jenom čepičku? Da! Zales někam! No, já mám, dobrý, no tak jo. Ty vole, zdraví ještě. Ne! Reč to mě v prdeli, já už si nemůžeme zavřít. Ale máme lapis. Zase, bacha! Ty vole. Tak teď potřebuji jídlo, to. Já potřebuji jídlo, au. Ty jsi mě zabil. Sorry. Ty jsi mě zabil. Sorry. Ty jsi mi skočil, au, do rány. Ty jsi mě vzal věci, já se teď nemůžu bránit. A nějak ty mají, co
Nikam za všechno se tady hejbe. Ty vole, tohle je síla. Pavouk, pavouk! Kde? Už se dívá, až zase šla jednou. Tak mi dej všechny mé věci zpátky, prosím tě. Tak jo, co to bylo? To bylo tvoje. Hádám, že tohle... Tohle, au! Na mě to brnění. A bloky. Víš co, nemáš... No do prčic, pojď někam jinam. Nabere si věci a zdrháme. Tady se to nedá. Já si to nestihnu nabrat, protože ty jsi mi to hodil... Au. Nevadí, tak čekej, musím, já jsem se vrátil zpátky, počkej, já tam věci. Jau! My jsme tady, tak... Máš a nebo tíš mi jednu. Tady vezmu věci. Máme ostatní věci. Dobrý, to by jedna experience, vidím, ale tak jakože... Aha jo, tady je něco dobrý. Au. Au! Au! Půjdu hned pomoct, vydrž. Au! Prčic, tady není chvíle klidu. Tak, už jsem tady, abych tě zachránil. Čau! Taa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 
vím přesně tato. Zalez! Takže mám kulomet, to by mělo větší efekt. O, kurva. Jasně. Loot! Loot! Grief! Všechno, co se děje, já nevím, jak se tomu říká. Tebe, pomoc! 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 Dělej, padej zpátky! Jak asi, ty vole? Jak ne pomoc, Darko, já tě zapřísahám, ty vole! Pomoc, ty vole! Ty vole, já si tam zastavil, Darku, pustíš mi pomoc. Jo? Jsi prdeli, jak já teď. Jo, já jsem úplně ve stejný prdeli jako ty, ne, creeper, no prdele, co to je? Já zabiju, já tě zachráním. Já tak nezabiju, on je moc daleko. Tak sorry, tak umři. Já tě nesnáším. Tamhle je ten, já se... Ah, oh, fuck. Ah, oh, ty vole, tohle je masakr. Ty vole, další creeper, rychle se spadl za Darka. Au, oh, nepovedlo se. Já tě zabiju! Jen v klidu neboj, já se tady na grifu zpátky, nemusíš se bát, že bych umřel. Hele, máme lopatu. Napadla se zombie. Prdele! Ty jsi umřel? Jsi dostal achievement getting wood, yeah. Já už si tolikrát nahrám nový Minecraft, že hele, pojď sem na. Tohle je tvoje. Všechny ty věci! Já nevím, co je všechno tvoje, prostě si mě to vem, co ti dám. Pacha! OK. Tak to je na dlouho toto. Potřebuju od tebe. Já potřebuju taky! Já tě bráním, nasaď se brnění, honem, pojď, bráním tě, těžno se nasaď, nasaď si kontrolu, že nasaď, nasaď, honem. Ženská, ty vole. Au! Ne, já to nestihnu! Dobrý, a už jsem mrtvej, skoro. Sakra. Já tě bráním, dej mi jaký věci, ty vole, třeba brnění nějaký. Ale já jsem mrtvý, já mám půlku setí. Ty vole, no a co, já neměl vůbec nic, ty vole, já tě tam celou dobu bráním. Já tě vidím ve Větnamu, jak bych ležel v tom zákonu, když jsi tě střel do hlavy, ty vole. Vy mě braň ty, jde na chvilku, já si navleču věci. Bráním. Ty parchante, nechle bych ho bejt. Ne, že bych chtěl nějak obtěžovat nebo tak, ale celkem by se mi hodil nějaký meč. Tak na, je co je, na. Ty uchyle, neeeee! No prdele! Co jsem komu udělal? Já to jsem všechno. Bloky, braň mě chvilku. Do prdele. Braň mě. Jo. A ty vole. Sorry. Braň mě, ty jsi mě zabil. Sorry. Já jsem neměl teďka tak úžasně nadělaný. Vypadni, a on tam ani není, kurva. Vrať mi ty věci, ty vole, to nám fakt řežba. Psi je. Vrať mi je, aaaaaa. Ne, dneska ne, ti to prdele. Tak dneska prosím, ne. Neza, kurva. Potřebuji torčky. A rychle to tu. Ne. Rychle to tu. A nesmím ho umřít, kurva, rychle se k mě partěj. Ne! A no prdě! Já nemám ty bloky! Co se to děje? Já nevím, co se děje, Darku. Já to taky nevím. Piston! Nechte mě bejt! Já nic nemám! Já to
Tohle není fér, ani to říkám pořád, ale já si tady udělám bloky klejový. Tak. Se pokusím dostat. To prčele. No tam nejspíš ne, tam jsem teďka, proč bych se tam chtěl znát dostávat. Nevím, ale já jsem mě teď... strká, ani se mě chce schodit dolů, a se mi nelíbí. Já jsem teď slušně v prdeli, já jsem nahoře. Ty mě portni, ne? Nebo jako jsi dostal nahoru už? Mě to portlo nahoru, ne! A dobrý, a co tam je zajímavýho? Spousta creeperů. A jdu za tebou. Ne. Já tě vidím. Ne! Ne, bych umřel, to bych umřel, to je blbost dělat tohle, to já si radši prokopu cestu k tobě. Do prdele. Tak, už jenom ten blok a jsem bezpečně u tebe. Spíš nebezpečně, ale dobře. Ach. Půjdu s tomu schválně, kam se dostanu. Tak víc bloků a jsem bezpečně u tebe. Ups. Opak. Tak jo, dobře. Tak. Počkej, to je redstone obo, to není pokračování. Tak, tady je ta hradba. To je pokračování. Já myslím, my musíme shit, dostat. Já šel na druhou stranu. No co? Nebo já mám plán. Akorát se mi před držkou motaj XP a povno vidím. Fuck. Dobrý, jo. Oni odbouchli čestku. Ale naštěstí v té čestce nebyla tabulka. Nebo respektive k nasrání, nebo záleží na tom, jak to bereš. No, super. Dej mi brnění! Dám! Jenom to tady, pojď sem, já to tady trošku udělej, pojď sem ke mně, honem! Já nemůžu! Pojď sem ke mně, aaaah! Oh, doufám, že žiješ. Sorry! Ne! Byt torrent, je můj pán! Co to kurva melu? Umře, vy parkanče! Ty vole, dělej, vrať se, já za chvilku umřu. Já právě taky. Pojď sem, ty hajzle. Dělej, pojď, honem dovnitř. Podle toho, co je vevnitř, co je venku. Bullshit, tam mám lagy. Ty vole! Tam spadnul, au. Ty vole, sorry. Ty jsi takovej hovát. Ty věci, já jsem se lagnul do zdi, pomoc mi a zamezdi. Už jsme jsem zdi, dobrý. Tak. Výborně, teď mám radost. Ah shit. Pavouček. Maklobouček. dej mi ten klej, co jsem si vyrobil, prosím tě. Au! Co děláš, pavouk? Tak jo, co je vidět, co je venku, protože já tě nevidím. Já jsem vedle tebe. Ale já tě prostě ne! Jaký jsi to slyšel? Prostě to hoď, já se ho seberu. Já tě prostě není, už se to zase banguje. A mě na mě nemlať. Já nevím, kde seš. No já vím, tak na mě nemlať. Nikdo nemůže říct, že to nedává logiku. Stavte sekret, ty pasranej paváček dělá. Tohle je trošku... Fakt up. Když jsi pavouček a máš klobouček, kde si můžeš dovolovat? Tak, nemůžeš. Moment, kámo. Tady něco nehraje. Buď jsi invisible, nebo fakt nevím. Já už tě vidím, dobrý. Tak, takhle si to dám pěkně. No, pojďte, pojďte. Helmička bude asi taky tvoje, co? Jaká helmička? Jaká helmička, co tady padla? Já se hrozně bojím toho, že až vyjdem ven, tak nás zabijou. Mm. Co teď? Plus nevím, kde ta vůlka. Máš krumpáč? Mám lopatu. My si můžeme udělat krumpáč, kdyby do mě přestal šotit, co do mě teďka šotí. Dobrý. Jestli máš tento nonc. Teď už potřebujeme kameny, tak vidíš nějaký kameny. Tohle je všechno jenom moc stone. A tady zatím... A já jsem nějaký měl. Tak se koukni. No, předtím než jsem chcípnul. Já mám jenom jeden. Aha. Tak lopata nám k ničemu není, že?
Nemáme crafting. Možná, a tak si uděláme ten, tak si uděláme teda ten, no, dřevěnej. Začátky jsou těžký, hold. Tak. Tak. A možná nám to vystačí na dva dřevěný. Vystačí nám to na dva dřevěný mining picky. To je dobrý. Tak. Výborně. Výborně. Na, tady mají máš. Díky. Na tablu. Pohodě. Co ve mne? Rád bych, chtěla bys mi to odlagnout. Jsem ti ho vzal teďka omylem. Ne, jedno. Na. Tak jo, se hejbu. Fuck. Ach, fuck, co mě bouší? Aha, pavoučci. Pavoučci. Pavouček s kloboučkem. Aha, creeper. Rád dlouho nebudou pavoučci, tak pavoučci už nás nebudou srát. Dobrý. Tudy tak tady máme zase takový příbytek. No tak tam tu jít nemůžem. Ty vole, ty vole. Ten monster je tam slušně. A! Oh, fuck, promiň. Klobouček! Má klobouček! Dobrý. Creeper! Fuck! Ne! A stál jsem v hajzlu. Já nevím, kde v hajzlu, já zdrhám. Ahoj. Ty fuck! Žídlo má blaze. Jak jsem se sednul? Jo, chápeš to, jak je to úžasný? Ne. Pojď sem, počím, čím je to, co je pod náma? Krávo, nemáš ten tečko? Kéž bych měl, nebo potion of harm. Mink. A? Třeba jenom tak ze srandy nějaký potion of harm. To je, že jsem musel slyšet suroviny. Au. To bolelo. Jaký parkan do mě strelil? Ty jaj, jasně. Tam byl na tebe pavouk, já tě bráním, brácho, dobrý už, pojď. Tohle, tohle fakt nejde, to je, oh, to je fakt enormous tohleto. Jenom pro informaci je tam cca 100 mobů tam dole, jo. Kaž, pojďme se, dvě jsou tady a no, tak 120 mobů tam je. Fuck, a já teďka mezi ně spadnu, ty vole. Oh shit. Tak tohle už je fakt moc. Já jsem dostal nápad takové, jo. Já mám mohutný lagy. My se vám zase chvilku ozvem. Ahoj, jsme zpátky. Zpátky tady levy a tady jsem Dark. A já si teďka pomstím. Tak. Lomeno explode levy. Levy. Jak se vám líbí creeper levy, hm? Jak se vám to líbí stvůry, hm? Co? Tak se vám to líbí, však jak vám někdo přijde vybouchne? No, já jsem to tu myslím docela vyčistil. No čau zombie. Aha. Když jsme na tom bukitu, tak jako mohli bychom to vyřešit trošku jinak než explode. Třeba. Jako lomeno nuke? Třeba, to by bylo možná lepší, ale máme víc powerful věci. Já si to trošku rozsvítím, abych viděl. Jo, už je to něco vidět. Bitches. Akorát, hele, já mám problém, já jsem v díře obrovský a potřeba bych se dostat ven. Tak se portni, ne? Či já to nějak vymyslím. Tak. Tak. Ty vole! Fuck. Cause all I do is fab. Šup, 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 šup. Ty bláho, tohle fakt jáma. A kdybyste se ptali, co je to FAP, tak to radši nechtějte ani vědět. FAP je práce, takže furt jenom pracuju. Furt jen posiluju. Tak a jsem venku, bitches. O tamhle creeper, já mu tomu creepře něco povím. Já mu něco povím. Ty vole, jau, moje prdel, au. Aha, tak on mi něco poví. To není fér lidi tohle, to já jsem se zrovna vyhrabal ven. Že ty monstra nerozmizely? Who knows? It wasn't me. A dost.
Au. To by mě Teď mě tak zajímalo. napadlo, No. že můžeme použít příkaz lomeno kill all, když budeme potřebovat pročistit dunk, když tam bude takhle naspawnováno, jak předtím. Sám to mi lagovalo, No ano, lol, jak natlačte puter. se. Čekej, promiň, já chci něco zkusit, teď mě nic nedělej, prosím tě. Já do... Ty vole. No, to bylo Na trochu blíž, než povrchu. jsme chtěli, co? Tak počkej, tak... Jo, creeper! Fuck. Ojče, na tyhle tvé hrátky. Ne, jdeme na to, jdeme najít tu vůlku, tohle to by nemělo smysl. Proč já furt mám do obrovských děr? Tak, dobrý. Tak. Au, ne! No, hajzlu! Co jsem komu udělal? Ochutnej jde expozici levio! Jo, ty vole, jasně! Exploduj si levi, A dost! Těšilo mě být čist. Ale to bylo na to bylo na zombíky. Již uhni, buzno. Já nikam nejdu. No, zrovna teď ty ne. Uhni, buzno! Ty vole. Pozor, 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 uni, děkuju, jdi pryč, nikdo ti tu nechce, smrdíš, tvoje manželka spí s osnokošcem, tak, tohoto pavouka úplně zdrtilo teďka. Osnokošcem, to je jako co? Víš, co jsou osnokošci, to je třeba hvězdice osnokožec. Je to tak. Nebo hadice osnokožec. Hadice, jo. Hadice, ano. No a had má přece hadici. No to je, jo, ale nebo ne, jako ne, ta hadice od hada. Se líbí tyhle ty exploze, který zabijí někoho jiného, než jsem já pro jednou. Já bych uvítal nějaký mod na Minecraft, kde bych mohl hrát prostě za creepera, to by se mi líbilo, víš co? Já všechny ty schopnosti, co Když creeper... něco takového bylo. Jsem tak chodit po světě a blow upovat lidem věci. Když ještě nebyly odstraněný lidi, tak to bylo tak, že ty jsi byl jako jeden... lidi. No, prostě když... Jako mob lidi. Chápu. Prostě klasicky jako by Steve. To tam bylo? Jo. Fuck. Ani naspawnovat Steve'a. To je hodně hustý. A co dělali? Jaký měl vlastnosti? Jako něco jako villageři nebo? To byly prostě mobové, kteří prostě jenom chodili po světě. Tak je dobrý. A byli neutrální. Kam ty villageři novým updateu budou prodávat věci za emeraldy, což byla vlastně nová měna, což je fajn. Super, gratuluju. Ty v tom novém updateu to... The fuck? Let's make it interesting. Ty blbče! Mně je to teď vlastně jedno, ale... A jako řekni mi, proč jsi tohle udělal? Že jsem se potřeboval povrtat v inventáři. Ach jo, levy. A čekaj, já chci pocit prý, že se to už nelíbí. A dobrý, jsem zrovna zvládnul teda tohleto koukem. Cause tak all jo, I do is apej. Fap. Fap, fuck, furu, puru, pup. Jdi pryč. Jdi pryč, ty parchante. Tak, hodnej parchant, hodnej. Špatný, zlej parchant. Sedím piston. Skočím, výborně. Mr. Skellington. Tak, výborně, tudy, nechám bochnout creepera, udělám mi cestu. Na samenku zabiju Endermana. Ten zmizí. Jo, teď vážně, kam jsme sakra měli jít? Netuším, ale napadla mě celkem... Ach jo. Jak mě? Da fuck, on to tady úplně teďka celý ty creepři rozdělají špatně. Že mám takový pocit, že jsme měli, měli jít úplně kam do prdele. Já vůbec ne, kam jsem měl jít, proto to teďka zkoumám jakože s god modem. Jo tak. Aha, já už jim kam jsme měli jít. No měli jsme jít tou druhou cestou. Měli jsme jít nahoru. Teď nahoře jsme byli. Nebyli, my jsme byli...
O něco níž než úplně nahoře. To je hlavně vzácné, si vezmu. Tak jo, přepínám se radši zpátky. A jdu to prohlídnout. Tak. Nebo respektive jdu přijít na to, jak se tam dostat. Tak. Výborně. Jestli teď ke mně přijde creeper a odbouchne to tady, tak se asi fakt hodně naštvu. A víc než obvykle. Jau! Idioté! A ty žiješ, ne? Jasně. Stavím tady, ty mě odbouchneš. Jasně, idiot. A to si stěžuješ, prosím tě. Je to jenom hostel, který už mě fakt dost nebaví, protože už ho děláme asi 10 hodin. Kámo, teď mě tak napadlo. Asi si trošku pohraju s killboxem a někam tě pošlu. Ne, s killboxem ne, aspoň zatím ne, potom si pohraj. Když to tady pode mnou odbouch, tak... Vydrž. Nějaká revenge tady trošku. Já tady udělám trošku srandu. No to si děláš prdel, ne? No to si děláš prdel! Kurva. Užijte si to. Víš co, já lezu do kvůlce, protože už mě to fakt... Ty vole, ne! Jak jste, já lezu do kvůlce, protože mě už tam fakt nebaví. To Nightgrave, hrozně si na Greenflu moc, tak... A nevadí, jdeme pryč. Ale nechci, pneš. Já se svezu v lávě. Ne, počkej, až dojdem domů. Já hořím. Jo, takže celou dobu teď hraješ v kreativu, nebo co? Ne, au. Ne, celou dobu ne. Ale teďka od týdne jsem to zapojil, na pokud to hraju ze mladu. Dobrý no, jsme v dobrý prdele. Tak. Nic, co by se nedalo odbouchnout. Má být tvoje heslo dynamite. Ano jo. Je plno pumpkinu. Teď ne. Je plno pumpkinu. Pumpkinu. Tak dobrý, už jsem řekl dobře. Tak jo. Hlína. Hlína. Jestli je něco lepšího než hlína. Tak je jo. To hlína. A na záchod je cesta jako žádná ze sta dlážděná se ta je hovnáma, hovnáma. Ten kdo do ní vejde, no to už je radši jedno, dál už je to moc prostý. Čestka. A ono hovno. Utře se papírama, papírama. Ty jsi kus hovná, na konci té cesty hovná. Strádla vec stojí. Jaká je budka? Jako... Hrad. Já fakt nevím. Jako hrad. A tam potom mě... Aha, to je tabulka, počkej, tu po sobě placeovat nebudu. A tam potom mě, kdo už fakt hodně sešlej, začal sobě notovat. Dál už to není. Ne, já to musím domyslet a potom dotvořit samozřejmě, to je teprve jako pracovní verze. Ale já myslím, že tenhle dungeon, že jsme zvládli celkem dobře. Jasně, a ty v tom Godmodu to tam projdeš. A tak to bylo moc těžké. Ty vole! Ten s těma pavoukama jsme taky prošli bez godmodu. A ten s pavouka se procházeli 3 díly. Myslím, že mě to zabije. Já děláš. Stanu se z panneru něco, když ho rozbiju. Jo, dostanu, to je epic, to chci. Kde se flákáš? Já teďka těžím spavnery na zombíky, abychom se tak mohli udělat farmu na zombíky na pavouky. Proč? Proč ne? Proč ne normální zvířata? Je tady skeleton. Skeleton se hodí. Já to si rozsevírám spavnery. A hrozně mě to baví, ne, nebaví mě to.
Tak když se tam tak flákáš, tak já bych mohl projít nějaký další dům, teda. Koukni na to, do jakého dalšího půjdem. Ježiš, to je debil. Já vím, do jakého půjdem, tak potřebuji nějakou zábavu. Už jsem byl ve Victory Monumentu. Já vás tak nesnáším. Taky tě miluju, levy. Victory Monumentu, doufám, že jsme počkali, jsme jako zabrali slavnostní dávání další vůlky. Ne. Tak okej, okay, no tak to teda bylo. To je neprofesionální. Ne. Teď tě budeme proklínat. Kdybych věděl, jak se proklíná, tak už na tom pracuju. No já vím, že to stejně neuděláš. I kdybys věděl jak. Ne, já to si tě vážím. Zabijeme ho. Myslím, že by mě zajímalo, komu to říkáš. Já už jsem trochu blázen, mluvím sám se sebou. Jasně. Je to špatný. A jestli to říkáš našim subscriberům, tak jo, sežeňte server, kam se vyjde 400 lidí a pak možná jo. 400 subscriberů sice máme, ale aktivních je i tak půlka a na server pořádný po oznámení by přišla tak čtvrtka, takže jako server by vůbec tak jako velký bejt nemusel. Tak dobře, no tak na 100 lidí, no. Když na streamování přišel jeden člověk a to bylo oznámení 2 dny dopředu. To bylo fakt tipný. To víš, no. Takže streamáte zase nějakou chvíli. Večerka je svině. To máš asi pravdu, no. A takže každopádně teďka nějakou chvilku streamovat zase nebudem, protože evidentně to je nějak zajímavá věc. Ale děkujem tomu jednomu člověkovi, co přišel. Jo, Lukáši, hele, fakt moc díky, jo, vážíme si toho. Byl jsi jedinej, ale byl jsi. Takže fakt dík. Ok, já jsem zpátky doma. Já na tebe čekám. Yeah. Pojď tam placenout tu vůlku. Tak čekaj, já už tam jdu. Mně se tu roztomila nedočítají čanky. Ty nečítuješ zase? Já čítuju čanky, dneska 106. A šups. No. Blížím se domů, tak na mě ještě počkej. Okej. Kam dáváme vůlku vlastně? Do Victory Monumentu. Ale ty přebyteční. Zbedný u Victory Monumentu. Zase procházím sem s tou novou branou. Zase čtu ceduli Rugi je gay. Zase přicházím našemu monumentu, ne dokumentu. Chraň bože, to není dokument. Light Grey Wool má být tady, okej, okay, já počkám na dárka. Au. Pantalon trou, ne, tout trop pour lui, něco dále pošle. Kámo, nějak si to nejde. Jenže já tu písničku neznám. Hmm. To je jako když si zpíváš YMCA a znáš jenom to YMCA. Hmm. OK, takže... A do který bedny? Light Grey Wool, pá. Je to tam, dámy a pánové? Jo, už jenom... Není. Je to tam, dámy a pánové. A teď... Je to tam, dámy a pánové. Je to tam? A je to ode mě. Tam už vážně trošku hrabe. Levej, no. Pohni. A s čím? Pohni tím sem tlustým zadkem a pohoď. Schoř, parchante. A dost. No. Počkej, tím zabijet, já mám důležitý věci. Dobře. Já si dám dřív dát domů a potom se můžeme zabíjet. Ještě projdeme aspoň... Jo, hele, určitě... až dohodám mapu, tak si s tím můžeme blbnout. To je pravda, nejdřív bychom měli dodělat style. Fajn. Počkej, ještě se dám věci. Ty jsi stejně v game modu, ne? Ale já nemám věci.
Oh, je. No ale víš co, díky. Ty jsi mě prdnul skoro k baráku. Hele, Fajn. Nějaký... Počkej, čekej, teď nám roste nějaký obilí, tak já tady dodám hlínu. Tak. Tak třeba... Čekej ještě chvíli, tyve, já to tady dodělám, jim říct, co je teďka důležitý. Tak. Tak. Hlíny máme teďka hodně, to je dobře. Ne, hlína je moc vzácná. A počkej, já teďka nekonečno, tak to jo, tak to by se mi nelíbilo, takže... Pryč z game modu. A pryč z god modu. Tak, a teďka už jsem zase... Zase hraju na férovku. Mám trochu hlíny víc, no tak to snad nevadí. Tak. Ještě, jo, to nemám, tohle mám. Tak to je dobrý. Můžu mít farmu na ty skeletony. Pantalon tout pour lui. Tak, tudy dovnitř. Tudy, takhle dolů. A to jsem prostě všechno nějak vyhážu. Takhle, tohle. Tak jo, rozumím ti tak napůl. Co s kalhotama pro něj? Nějak, já si to vůbec nepamatuji, nějak, jakože, jsou kalhoty mu moc velký, potom má něco s kapsama. To je traget. Něco dále pošel. A já už to vůbec nevím. Tak. Nechám si jenom tyhle ty dvě nevěle, co důležitý, že my jsme zabili Endermana. Důležitý věci. No, sloužil si to. A následně udělám tohle. Jej, doufám, že to nedopadne do lávy, doufám, že to nedopadne do lávy. Dopadlo to do lávy. Lol. Tak to se nepovedlo. Ne, já jsem teďka v dalším dílu, kdo přežije, ještě předtím, než jsme ho vůbec začali natáčet. Sakra, rychle zpátky do světa. Já prostě napíšu jenom lomeno back. Lomeno back. Tak. OK, tohle není to, co bych chtěl, takže teleportovat levýho za Darkem. Tak co, už vyjde nějaká nová vulka? Já tě prostě nemám rád. Já tě furt nemám rád. Jo, už vím, kde je nějaká další vůlka. Kde teda, kam půjdem teďka? Už se dostanu k baráku. Co to tady je? Suck my flying, suck my fucking dick. Kdo to tam dal? Ruky. Lol. Jo, to má to fakera vlastně. My jsme se tady chudáčku prasátku provrtali obličem. Vypadá takhle postiženě. A to je česká... Tak se portni. To je česká s cedulema nahoře ještě, jenomže... Nefunguje. Jsi doma, no, to je fakt super. Když se koukám, jak ten náš barák teďka vypadá. Taková pevnost. Taková pevnost s obrovským levým křídlem, ale s žádným pravým... Teda s obrovským pravým křídlem a žádným levým křídlem. Víš co, sejdem se ve Victory Monumentu. A já nevím, kudy to je. Aha, tudy to je. To už je tvůj problém. To je tvůj problém. Kurva. To by není hezký, že se zase... Není to hezký, že se jako zastavil. Ty to už vůbec není hezký. Tak. A my jsme zase normální survivalista a už můžeme pokračovat úplně v pohodě na náš, navázat na náš další díl. Teda na náš další hostel. Tak, my se máme za screenshot, kde seš? Bože, tak se portni. Tak. No, jo, to jsme vlastně ještě nebyli. Nemáš torčky? Ne. Takže tady jdem úplně jako takhle naslepo. Jo. Jsi měl vzít torčky. Možná ano.
Tak. Snad nečítuješ. No, to bych si nedovolil, to já umřu dřív. Aha, dobrý. Tak to jo. Když dá sem, ty blbej zombe, ty máš full armor a tady na mě jdou 4 zombíci, že bys protektoval toho s nearmorem. Ty nemáš armor? A já mám armor, jo? Já myslím, že jo. A jo, to ani nevím. To je plno houbiček, můžem si já podvodit. Já jsem teď třeba pod vodou, takže já mám celkem větší problém. Dneska stejně, ale nedáme, necháme to na příště. Dneska jsme dali... Nedáme? Když už jsem u vlny? Hovno, fakt. Jo. Jseš borec. Ne, a nebudeš mi to lootovat. Ne. Já nejdu lootovat, já se s tebou snažím portnout. Ne. Parchante. Tě prostě nemám rád. Voda. Moc vody, ne. Těšilo mě. Já jsem furt tady, já nevím jako co. Sakra. Pomoc mi. Když tak dělej. Snažím, to nejde. To je plno zombů. Tak dělej. Fuck. Uhni. Tohle se zdá celkem nebezpečný. You don't say. Fuck me. Fuck you. What the fuck? Budu bránit, budu šlát na všechny, strany, tě ochrání. Já jsem ve budě, aha. Do prdele, ne! Nechte ho dárka na pokoji, já jsem jeho kamarád. Ne, tady není kam jít. Já mám nápad. Ježíši, já pak nemám být rasista. Mě někdo zabil už? Ne, ještě žiju. Poslední půlka srdíčka! Uf, jsem venku, jo, jsem venku! Dobře ty. Takhle nějak to bylo, jo. No to jedno. Vytáhl jsem se včas. To je dobře. Tak pohni. Já už běžím. Vůl. Ještě nám chybí 1, 2, 3, 4. Vůlky a gold block. Yep. Sakra. Fuck. Ach jo. Tak, já jdu natočit na historický moment. Já, pánové, Dark oficiálně... Deep! Dobrý. To oficiálně bulku, tak... Že mám tu CB modpack. Pojď. Oh yeah! OK, takže mi to vypadlo. A chci vám ještě dát jeden záběr na monument. Mohlo to být net, ale Dark si přál, abych šel pěšky, takže to bude třeba trošku díl. A za chvilku jsem tam. Trvá ti to. Ku podivu. Šel jsem... Taky, z baráku do monumentu. S tím tvým ultraspeedem. Tak jo, opět se mnou brána, opět druhý je gay. A jak vidíte, zbývají nám už jenom 5 věcí. Takže se uvidíme u dalšího stylu. Loučí se Levy. A Dark. Čau.